Partnerem tohoto kanálu je internetový obchod Keyforyou.cz, ty nejlepší ceny na celém internetu. Takže ahoj lidi, jak jsem sliboval, tak plním. Dneska se podíváme na Red Orchestru v online módu Risen Storm. Má to dva tituly, to je dva názvy. Zatím jsem nic jako neodehrál, žádný level, nic nemám, jak můžete vidět. A všechno mám zhruba tak nějak nastavený, omlouvám se za to, že nebyl ten stream, protože jsem se do práce. Takže vítejte v Rizinč, v nějaký bouři prostě. Bouře. Zkusíme něco najít, třeba klasik, takže tady to zkusíme a uvidíme. Za mikrofonem je zde 12. Jinak, jestli se to bude dlouho nahrávat, tak to střihnu. Jste nemuseli tak dlouho čekat jako já. Jasně. Jdeme na tom, a než na to půjdeme, omlouvám se, že chrchlám do toho. Tak mě budete moc počítat, když už je to na ostro, je to online. Kolikrát mě zabijou, sám jsem na to zvědav. Ale nejdřív si vyberem tým. Takže za Rusy. Tady si vybíráme, co budem. Gunner, komandér, nebudu komandér ani náhodou. A jsou to dobře a jdem na to. Už si rád dohraju. Jsem zvědavý, kolikrát zdechnu. Vladimír. Hrajeme, ano. Stačí, vystrčíš blbě hlavu a jsem mrtvý, že jo? Vůbec nevím, odkud tam jít. 63 metrů, dobře. Tak tohle zase bude troll. Vůbec nevím, odkud to může lítat. Jo, tamhle odsaď. Tak to zkusím nějak obejít. Hezky potichu. Dobrý. Už tady po mně někdo šije. A já vůbec nevím. Suka bled. No nic, necháme se zase odstřelit. To je jak když běhají zajíci po poli. Jo, a teď nevím, kudy jsem to chtěl jít, že? Tam tudy rozhodně nepůjdu. Aha, ono to asi jinudy nepůjde. Máme zabrat dva body. Jak vidíte, tak si fakt to bude velký ratio. Moc dobré ratio. Kdybych ho chtěl sejmout, to by bylo dobrý. Tak poběž. To je samý most. Ty krásou,
Už jsem ho zahlít, ale pozdě. Dobře, no. To asi nedostanu achievement za dobrou práci. Jo, tam je sniper, hochu. Anton Pavel Jury. Za Stalina, hurá! Ty jo, já jsem si naběh na granát. Vidíte ty cucky. MG. No, v pátek v práci, jestli vás to zajímá. Se přitiskni. Jo, je to tak debilní chvíle, no. Zase ten blbej most, že? To se ne... Dobrý, asi to bude jenom 5 minut. Nebo 10 spíš. To je dobrý. MG. Dobrý. Nějak někudy tam musí jít, ty. Za Stalina. Jo, já se tady zašprajcnu, super. Tady tudy to prostě nepůjde, že? Oh, dobře. Uvidíme, jestli se mi podaří aspoň takhle. Čím ono se to dělalo? Kontrolem vlastně, že? Ah! Sundal jsem někoho. Počkej, Stalingrad je zde dobré. Tým. Jo, mám jeden kill. Zas takovej průser nebude. A mohl jsem si to přiblížit, že? Ne. Spawn. Sedím si, že mě to hodí sem někam, jo. Mám pomalý ruce, že jsem utahaný ještě pořád. Ale to bude dobrý. Hurra! Za jogurt! Ty vole, se zaběcháš moc za barák, to ne za jogurt, ale za barák. Tak hurá, všichni. Na smrt nevidoucí, ahoj, Julku. No. Tyhle, ne. Tyhle ne, oni mě dojdou náboje. Mě poser. No, já mu tam běhnu, protože jsem neměl náboje, no to je fakt super. Čím ona se dávala ta paž na pravým? Je vlastně počkat. Nevím. Takže teď asi bráníme. Jo, prostřední. Za Stalina. Za Bělohrad. Za jogurty. Za smrt, tam byl vpravo. Vyměnit si roli nechci. Jsem se vůbec ani nepodíval. Kolik to mám nábojů, že? Jo, tam je. Tak ten půjde zhora určitě. Že útočit, no oni nám to zabírají stejně. Díka. Když
Všichni běhají sem, když můžou jít sem taky. Oni asi nevědí o tom těžkým kulometru. Ty krása, on se dobře trefil. Hold. 6 minut hraju. A z toho mám 2. 2. A zdechnu se, kde to je. Já mám nulový ping, co to je za blbost. Jilku. A jo, neřvi, zastali, no. Mě zajímalo, kolik tam mám nábojů. Je to tady zavřený. Ty vole, zalez, zalez! No tak... Co mi postaví, ty vole, proč jsem mrtvej? A nechci umřít. Go, machine gun. Dobře. Tak to byl sniper zas. Vůbec nevím, která bije. Hlavně, že tady je Věrde... Věra... jeden. Co to tam bylo? Splácaný jazyk dohromady. Jo. Viděli jste tu zbraň? Teď má na provázku nebo na tyčce, ne? Já nic jiného nemám. Jo, teď jsem schoval mapu nebo co? Granáty, hej. Zkusím granát. Pojď, kamo. Ty vole, ještě fakt umět házet, vědět kam. Já jsem první, vidíte to. No jo, ne. Nebo je to abecedně? To asi ne. Tadá. Jaj. Tam nemůžu? Jaj. No. To jsem si neto. Jojoj. Jsem dal jsem ho aspoň. Já jsem dal. Hele, tady mám. Ačko. Kurde. No zase strčím hlavu a bude, ty. Ty vole. Ale dostali jsme se navzájem? Jo. Dobrý, už to začíná blikat. Že bych začal tahat týmek. Stalingrad. Jasně, jeden. Za jogurty. Za pampánky. Dobře. Ty vole, odkaď. To bylo snad ze zádu. Aspoň je Ačko. 439. Už nejsem první, nevadí. Jo, on je tam schovaný. Tam střílí a pořád stojí, co to je? Co děláš, ty mě oživuješ? Frici, dej, dej.
Dobře, zkusíme to zase ze zhora. Ty vole. A budu taková krysa kemparská. Mám dalšího. A to bolelo. Kolik jsem jich sundal? Nemám dalšího. Ono to taky padalo. Jsou nadupovaný Stalinem. Stalingradské pražky. Antonín Pavlov. Respawn je čím dál delší. Utočit, ne? Dobře. Ještě repec. No tak to vem už. Ty to schytám a nebudu vědět odkaď. Někoho vykopli, vidíte? Tak co pak? Poles. We have lost this battle. Victory will be ours again. Tak jsem ho nedostal, nevadí. Takže jo, já se s váma rozloučím. Sice jsme prohráli. A dám si to sám.